Dobrý den a vítejte na přihlašovací stránce systému MaxBill, kde mohou uživatelé zadat své přihlašovací údaje pro přístup k definované sadě aplikací. Nyní přejdeme do modulu Péče o zákazníky, kde je balíček MaxBill pro pohledávky integrován s dalšími systémy zákaznických informací, které zahrnuje specifické funkce finančního řízení, jako je správa pokladních směn, proces přímého inkasa, platební dohody, procesy vymáhání pohledávek a export do hlavní účetní knihy. Modul pohledávek poskytuje komplexní funkce pro přijímání plateb, udržování zůstatku zákazníků a správu dluhů. Po přihlášení mají uživatelé přístup k záložce procesy a seznamu pokladních směn. Odtud můžeme rozkliknout konkrétní směnu a zobrazit všechny platby, včetně platebních metod, částek, bankovních účtů a všech referencí přijatých z platebního rozhraní. Například jednoduché platby jsou zde viditelné jako ukázka. Kromě toho je možné vygenerovat PDF zprávu s podrobným přehledem plateb a zákazníků, kterým byly platby přiřazeny. Pokud zákazník nebyl během procesu přiřazení rozpoznán, takové platby zůstávají v pokladní přiřazené, dokud je uživatel ručně nepřiřadí. Poté můžeme přejít na obrazovku pohledávek konkrétního zákazníka. Zde můžeme zobrazit seznam faktur a příjmových dokladů. U každého příjmového dokladu jsou zobrazeny podrobnosti, jako je částka dokladu, datum, zbývající částka po přiřazení a platební reference. Dále si můžeme zobrazit detail každé platby nebo více plateb spojených s příkladem. Je také možné zobrazit výpis z účtu zákazníka za předem definované období. Nastavení platebních metod, jako je inkaso, lze konfigurovat v rámci atributu fakturace. Systém nastavuje bankovní údaje zákazníka a uchovává historii mandátů. Modul MaxBill AR nabízí komplexní škálu možností pro správu dohod o dluhu. Například je možné nastavit pevný inkasní platební plán nebo platební plán na základě dohody o platbách. Podívejme se na platební plán na základě dohody o platbách. Můžeme přejít na obrazovku správy platebních plánů, kde lze použít filtry pro zobrazení dostupných platebních plánů v systému. Zde můžeme vidět podrobnosti, jako je jméno zákazníka, tarif zákazníka, doba trvání platebního plánu, počáteční výše platby, zbývající zůstatek, datum zahájení a ukončení platebního plánu a další plánovaná platba. Z obrazovky správy platebních plánů můžeme poté přejít na úroveň zákazníka a zobrazit podrobnosti konkrétního platebního plánu, provedené plánované platby a plánované platby, které je třeba ještě uhradit. Modul MaxBill AR podporuje export finančních transakcí provedených v systému do účetních zápisů v hlavní knize podle nakonfigurovaných kódů hlavní knihy, GL kódů. Systém poskytuje komplexní správu hlavní knihy, GL report, pro předem definovaná data a je také možné zobrazit jednotlivé účetní zápisy finančních transakcí přímo z obrazovky AR, včetně zápisů faktur a příjmů do hlavní knihy. Modul MaxBill AR umožňuje konfiguraci a správu procesu vymáhání pohledávek. Tento proces probíhá na pozadí podle předem definovaných obchodních pravidel a BPMN procesu, denně posouvá stávající vymáhání do další fáze a automatizuje upomínky dluhů a komunikaci se zákazníky podle zvolených kanálů. Uživatel může na obrazovce zprávy vymáhání pohledávek zobrazit všechny aktivní případy vymáhání. Použitím filtru lze vyhledat konkrétní případy vymáhání a uživatel může přejít na úroveň zákazníka pro podrobnější informace. Kromě toho mají uživatelé přístup k samostatnému modulu pro správu obchodních procesů, který jim umožňuje provádět akce u probíhajícího vymáhání, například změnit datum splatnosti nebo proces zrušit. To byla krátká recenze balíčku MaxBill pro pohledávky. Děkuju.